Nouzový stav kvůli zamezení šíření koronavirové nákazy COVID-19 se dotýká i příspěvkových organizací Ústeckého kraje, které se starají o děti anebo poskytují sociální služby seniorům. Dětský domov Tisa se snaží fungovat pokud možno normálně, ale jako největší problém tady cítí fakt, že děti nechodí do školy a zdejší personál je má na starosti doslova 24 hodin denně. Je to 14 dnů, začíná se projevovat ponorka a je to neuvěřitelně hlavně náročné pro naše pedagogy, protože vychovatel přijde do práce ráno v 7:30, do odpoledne do 14:00 se učí s dětmi, máme 8 dětí v jedné rodině a potom teprve začíná nějaká ta jeho pravá výchovná práce, kdy mimoškolní aktivity a podobně. Optimismus zde ale nestrácejí. Novou aktivitou se tu pochopitelně stalo šití ochranných roušek. Došlo i k dohodě s Ústeckou univerzitou Jana Evangelisty Purkyně, že zde budou vypomáhat studenti pedagogické fakulty. Dětský domov ovšem cítí podporu i co se týče zásobování ochrannými pomůckami. Najednou tady zastavilo policejní auto, ale přišli 4 policajti v černých uniformách, dá se říct zásahových, a přivezli mi několik barelů dezinfekce, přivezli nám asi 500 roušek. Jo. Lze přičíst i další dodávky pomůcek od Ústeckého kraje i od spřátelených firem a jednotlivců. Složitou situaci mají také v domově sociálních služeb na Meziboří, kde jsou pochopitelně zakázány návštěvy a zdejším klientům to na psychickém stavu nepřidává. Na druhou stranu se tu projevuje jedna z aktivit vlády, která umožnila krajům povolat na výpomoc studenty. Začaly tu fungovat 2 budoucí zdravotní sestřičky z Mostecké střední zdravotnické školy. To, co jsem potřebovala, vzniklo už někdy před 14 dny a poměrně promptně, jako v situaci, ve které jsme všichni, ten kraj zareagoval. A jsem během pár dnů měla možnost prostě studentky přijmout. Takže opravdu si to chválím. Aneta a Nikola ke svému novému úkolu přistoupili zodpovědně. Situace je prostě výjimečná. Upřímně jsme se toho trošku báli kvůli učivu, jelikož jsme furt studenti, tak musíme plnit také úkoly do školy. Je toho docela dost, no, pracovat tady a plus ještě úkoly, ale dá se to všechno stíhat. Ošetřovatelská činnost, aktivizační služby klientům, asistence při stravování i práce v prádelně. To všechno budoucí zdravotní sestřičky na Meziboří zvládají. Studenti pomáhají i v dalších organizacích poskytujících sociální služby v Ústeckém kraji. A tak musí znovu zaznít, že kraj velmi děkuje všem, kdo se v nelehké době účastní pomoci potřebným lidem a stojí v první linii.